Jmenuji se Bohumil Veselský. Přihlásil jsem se do soutěže jako žonglér. Začal jsem zhruba v deseti. Nemám sourozence, takže jsem asi takto trávil volný čas. A keď jste to chytil prvýkrát do ruky, šlo to? V jakom filme jsme? Kolik teda nejvíc kuliček dohromady umíte? Šest. Šest. To není špatný, šest kuliček. To znamená, že v semifinále by mohlo být pět kuliček a ve finále šest kuliček. Protože tohle by mělo být dál. Každý silvestrovský pořad by si Bohumila zasloužil. Bylo to nevídané a já říkám ano. Proč se na mě takhle díváte? Jako vy se na mě díváte? Divně se na mě díváte. Tentokrát ne. Tak mě postupujte.